jste s účastí jistě spokojen. Třetí místo je taky místo. Tak my to bereme samozřejmě jako přípravu. Já si myslím, že ty utkání ukázaly, v čem jsou naše silné stránky a v čem, na čem musíme zapracovat. My jsme celkem bez problémů vyhráli skupinu a v semifinále jsme hráli s domácíma. Myslím si, že jsme celkem po zásluze prohráli. A samozřejmě omluvou by mohlo být to, že tady už nebyl Dubš, ale jako my jsme to utkání mohli zvládnout nebo měli zvládnout. Vrátě, alespoň jsme zvládli utkání o třetí místo a dneska si myslím, že navíc v této sestavě, než na třetí místo jsme neměli. Byla to příprava na soutěž. Jaký jsou do soutěže předpoklady? Tak samozřejmě všechno je příprava na soutěž, ale ta soutěž je ještě za hodně daleko. My máme svůj vrchol sezóny letní, zhruba za 14 dní, kdy máme obrovský turnaj u nás v Bučovicích s účastí extraligových týmů, takže na ten se chceme připravit dobře. No samozřejmě v celém turnaji zkoušíme některé nový hráče. Dneska jsme tady zkoušeli nahrávače, se kterým s jeho výkonem byla spokojenost. Zkoušíme tady dál nějaký pendující mladý hráče z Brna, takže necháme si to všechno projít hlavou a podle toho někdy na konci září uzavřeme ten kádr a uvidíme. Samozřejmě soutěž jsme vyhráli, tak máme cíle ty nejvyšší. Zase se chceme se pohybovat někde tam v těch horních příčkách té druhé lize a uvidíme, jak se nám to podaří. Kolik máte hráčů z Bučovic a blízkého okolí? Tak samozřejmě u nás se ví, že především ti hráči jsou jakoby sokolí, většina hráčů je brněnských. Současně v letní té přípravě absolvujeme ty tréninky v tréninkovém centru v Brně. Spadlo nám z krajského přeboru první třídy Bčko, že bude tam snaha zařadit nějakého jednoho, dva mladé hráče z Bčka. Ale my prostě ten model už tak praktikujeme více let a jsme s tím hodně spokojení, takže se snažíme utvořit prostě ten kádr a ten kolektiv těch lidí, ne odkud jsou, ale aby ta jejich příslušnost, aby si vážili toho, že sportují v Bučovicích, kde mají utvořeny, si myslím, výborné podmínky a aby si toho vážili a odváděli tam co nejlepší výkony. Ty podmínky máte, jak máte halu tam nějakou, nebo jak to tam máte v Bučovicích? Tak sportujeme na hale základní škole 710, ta bohužel nepatří nám, čili jsme tam v pronájmu, ale myslím si, že nám město a rozpočtová jednota Sokol vychází celkem vstříc a tam jsme zvyklí, máme tam bazén u toho, máme tam saunu, čili na standardní podmínky, scházíme se dvakrát týdně celkem. Jsme na ten model, který tam máme, už zvyklí a aplikujeme ho a věřím, že budeme nadále pokračovat i v soutěži. Osmí skončili Letovice, ti už odjeli. Sedmí junioři VK Brno, šesté Střelice, na pátém místě Holubice, na čtvrtém místě Poštovna, která bohužel nevydržela a musela odjet, na třetím místě Bučovice, na druhém místě skončilo družstvo Drásova. Celkovým vítězem turnaje se stává volejbalový klub Brno B. A tak, jak slíbil už na začátku pan Merkos, ještě tady máme vyhlášené ceny pro nejlepšího smečaře. Dominik Fost, volejbalový klub Brno B. Nejlepší blokař Ivan Lučíček, Bučovice. Jo, taky děkuju.
nejlepší nahrávač Tomáš Kubernát, volejbalové sdružení Grásov. Děkuji vám všem, na tom, kteří jste se podívili na úrovni tohoto turnaje. Turnaj se nám dařil. Věřím, že se za rok tady se setkáme. Přeji vám dobrou cestu domů. Ahoj. Turnaj skončil. Z jeho úrovní jste spokojen? Velice. Bylo přínosem, že jsme tady měli dva prvoligové celky. Volejbalku Brno B a Poštovnou. Brno B to nakonec vyhrálo. Po zásluze porazili nás ve finále 2-1. Poštovná skončila čtvrtá. Nebyla tady kompletní složení. Celková úroveň turnaje byla velmi dobrá. Zatím mohu říct, že to mělo nejvyšší kvalitu za posledních 5 let. Vaše finálové boje diváci sledují na televizních obrazovkách a počítačových monitorech. Vy jste to sledoval jakýma očima, ten závěr? Já jsem spokojený velice. Tady, jestli jsme se dostali do nějakého sporu, o jeden míč v koncovce nerozhodovalo. Brno B nás porazilo o 3 body, 15-12, v krátkém setu v tiebreaku. Osobně si myslím, že to pozadí je správné, vystihuje pravou situaci tohoto turnaje. My jsme odehráli velmi dobré zápasy, skončili jsme nakonec druzí, což považuji za velký úspěch, že jsme za sebou nechali takové celky, jako jsou Bučovice a Poštovna. Právě bučovický trenér mě říkal, že to tady brali jako přípravu. Vy jste to brali jak? Celý tento turnaj má přípravný charakter. My absolvujeme normální tréninky, které jsou zaměřené taky na fyzickou kondici. A máme potom takový koloběh zaběhnutý turnajů. Holubice, Luleč, Drásov. Teď jedeme do Kojetina. Z toho nelze dělat nic, žádné závěry, je to všechno příprava. Ale napovídá o tom, jaké mužstvo má šance a ambice, jak jsou hráči tak nějak připraveni na jednotlivých postech. Jsem velice spokojený s hrou mladých hráčů, nahrávače Kubernáta, který byl vyhodnocen jako nejlepší nahrávač turnaje, Radimem Kloudou, který mě hrál na smeči a jsem spokojený, splnil to, velmi dobrý výkon podal, Lípa na smeči. Takže já mohl bych takto pokračovat dál, takže já věřím, že i divákům se ty zápasy líbily. Takže v této chvíli už máte hráčský kádr pro ligovou soutěž naplněn? Ano, odešel nám ještě před 2 lety první nahrávač Zdeněk Neterda, ale mohu to prohlásit a jsem velice rád, že to můžu říct, že mladý Tomáš Kuberná to plně nahrazuje. Je to velice kvalitní nahrávač, dneska to dokazovali v přímém souboji s volejbalem Brno B, kde Neterda nahrává. Jediný nový hráč, který k nám přichází, tak je to blokář nebo smečař. Je to slova, který dělám, zabezpečují teda transfer. Zkrátku mu říkáme Lego, je to velice dobrý hráč na naší úroveň, už u mě rok trénoval, takže teď půjde do této soutěže, vlastně do základní sestavy. Kde vlastně bydlí? No, studuje v Brně, takže to student bydlí na kolí, že já nedostatkem je, že jsem ho měl v přípravě velice krátkou dobu a teď zase odjede do bydliště. V současné době těžko schání zaměstnání jako student. Vrátí se mi až 15. září.